Když jsem nastupoval na univerzitu, měl jsem hodně idealistické představy. Ovšem, od života na kolejích po obsahy těch mých vysněných studijních oborů. Některé předměty mi přišly úplně neužitečné. S časovým odstupem se na to dívám jinak. I to pitomé účetnictví, které jsem na ekonomce opakoval, je nakonec užitečné. Ta škola vám dá tolik, kolik si od ní chcete vzít. Potom finance, které teda taky opravdu nebyly, takže potřeba, jsem tam nějaká ta brigáda. Zkombinovat to studium s prací nebylo úplně jednoduché. Možná právě tam jsem zjistila, ale jak je důležité dělat to, co člověka skutečně v životě baví. Z premiantky na gymnáziu jsem narazila hned v prvním semestru. A pak je to taky ten pocit, že na tu školu třeba možná vůbec nepatříš. Jenomže tenhle pocit, ten jsme měli tehdy skoro všichni. Moje rada pro vás, pro všechny by byla, dostudujte, stojí to za to, když se na to podíváte zpětně, bude vám to dávat smysl. Takže za mě, dostuduj. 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 Má to smysl.